něco řeknu a jak má sedět, jak má dát nohy. Takže teď jdeme rozjet akci. Pamatuje, jestli to drží. Zavoláme na pizzerku. Tohle je vymalováno a čeká. Objednáme si pizzu. Výborná příležitost. Na jejich adresu schválně se na to co nebyl čas. Prohlídka Pavlovy farmy. Musel jsem kvůli bývalému Dobrý večer, můžete objednat? Co má ještě těch zvířat daleko mít? Já bych si dal Havaj. Já ho půjdu vykoupat. Ale myslím, že to šlo místo ananásu broskové. Jsme se Sašou už tak sami šli na podnik. To je broskové nebo nějaký mrnky nebo něco jiného ještě. To není podnik. To je čistý šetlanský. A ani mandarinky nebo tak. Kocenko? A tak to navíc, jak mi jdete klasicky Havaj. Nebo na to nedávíte? Nedávíte tady ten ananas. Těm konům. Doufám, že i tohleto cenu třeba jakoby splní, No. že třeba i tohle by byla spojnice mezi náma, jo. Kamila Machá. Z nazbíraných jablek udělá Petrovi šťoudu, který ho Do definitivně Prostějova, získá. školní Její 16. má ale jednu díru. Bude na to zase sama. Petr šel totiž s Katkou a Renatou na romantickou procházku. Tak vadím, že Jo, Petr tak s nima napřed 34. beze mě. Co tam budou dělat? Já jsem hlavně žádný 6, 6, 4. 8, 6, 8. Tak jo. Dobře. Díky. Naschledanou. To je blbá. To je číslo prostě, ty vole. Zvoní. Pěkný to je. Výborně. To teda? Jsi šikovná holka. To bude nějaká hodně. Jakou bys chtěla? Tak pusu na tvář. Na to? Co? Takhle pusu mě, to je co? Ale je zdravím, já jsem to uhlí. Renata měla asi nejtěžší práci, ale taky za ní dostala nejsladší odměnu. Už jsme tady, v té ulici. Který je to barák? No, vezeme vám uhlí. Počkejte, tohle číslo. 732 600 2, 3, 4 2, 3, 3. No, to tady vidím. Počkejte, ale už to je i zaplacený. Můžeme tam 2 metráčky. No to nevím, tady máme jenom to zaplacený, že mám to jenom složit. Starobramy, jedno nás spojuje. Připojte se kdekoliv díky No vezeme to. tabletu Samsung s mobilním internetem. Za 3 minutky jsem u vás. 7 korun měsíčně. Pro vás. Outu. Ne, já tady taky nemám, mám to vás složit na tohoto čísla, zavolat a složit uhlí. Sáhněte po skvělé nabídce a Tak počítajte za chvíličku to tam, čekejte před barákem, připravte si lopatu a hned jsme tam. Naschle, zatím. Víli noc. Jiří právě rozsekal skleničku. Takhle se vysávají velký střepy. Ty debile, kdy tam máš pytel, ten se roztrhá. Bosí nohy. To je bezpečnost práce. Vole. Máš ještě... Do koše to vysyp, vole. Nebo ven. Tak a teď jdeme na číslo 608 080 666. A bude to paráda. Haló, je to ďábel. Jsem uchal, A jezdíte jako ďábel? A pardon, to je omyl. Tak já si chápal, ale se ty vaše stará šťastná. Byla to ženská. Sakra, prošel mi kredit.
Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, je vaše stará šťastná? Já to slyším. Dobrý, prosím vás. Tady koukám, že prodáte nějakého berana. Beran? Máte tady, koukám, intenci na berana. No, umíte česky? Dobře. Chtěl jsem se zeptat. Má ten beran řádnýho macka? Moje ovečka je trošku náročnější. Halo. Ten zbyt to položil. Ráda, můžete nám v tom trošičku pomoct, sedí u vás v hospodě. Řekni si. Můžete zavolat, že potřebujete k telefonu Filipa Hanuše, že mu volá ovečka? On to zavěsil, ty vole. To je kokot. Zdravím, já jsem se chtěl zeptat, je vaše žena šťastná? No já jenom jestli mrdáte svoji práci tak jako svoji starou, tak se musel ještě chlupy na ní nehruzou. Položil to. Dobrý den. Prosím vás, koukám, že tady prodáváte samečka, lamy. Jo. Chtěl jsem se zeptat, umí chodit s obojkem, jakoby. Já jsem totiž z velkého města, jestli umí jezdit i v metru a takhle. Aha. Jo, dobře. No a tady vidím, že to můžeme mít za samečku. Že bych vám dal svůj starou. On nic neříkal, on byl smutnej z toho. Prej, helejte, ty lamy jsou šikovný. Oni by se to možná naučili jezdit tím metrem. Cože? Co mu máte usát, tybo? Ty jsi takový. To nevím už. Dobrý večer. Koupil takový tvůj mužský divoblíka. Je snad teplej, že tě nechá takhle chodit. Trošku hubu nebo tě fakt uškrtím. Rozuměla jsi? Trošku hubu nebo tě uškrtím. Ty děvko jedna, roztáhni nohy. Slyšíš? Roztáhni. Pošukám tě se zadu. Ona to položila. Prdel, pojedu tě, já. Zkoušej. Jsi náhodou. Ta ovce to zabíjí, vole.